Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska je to 9. díl ze série Traincraft Bohnice a jak už podle toho, co vidíte v pozadí, můžete poznat, tak dneska to bude docela dost velký, nebo respektive video má zase nějak přes 11 minut, jako vždycky, ale tentokrát podle mě v tom videu je strašně velký progres a doufám, že to bude vidět. Takovej hlavní timelapse zrychlený, myslím, že 20krát, takže vlastně dvakrát tolik, co normální timelapse většinou můj. Z replay modu samozřejmě, ale teď můžeme jít rovnou na to. Tak, začal jsem tak, že jsem pokračoval v našem S-bánu, tentokrát v kreativu, protože jsem se rozhodl, že aby všechno nebylo jenom v survivalu, tak i když jsem řekl, že ta série bude dělaná v survivalu, tak aspoň udělám někdy výjimku, tak jsem tu výjimku udělal. No a tady vidíte jakoby zastávku, která bude, ten S-bán je jakože jednosměrný, tak zastávku, která bude před městem C, což město C a to je jeho hlavní nádraží, tak to je vlastně město C, se jmenuje Citron. Proč ne? Viděl jsem to v komentáři, kdo se mi to zaujalo. Když už je tady město, které se jmenuje Párek, tak proč by tady nemělo být město, které se jmenuje Citron, že jo? Takže tak. No a ta zastávka, tak ta se jmenuje Citron Samotka. Původně jsem chtěl, aby to byla Šamotka, protože nedávno jsme jeli kolem, nebo já jsem jel nedávno kolem města, který se jmenuje, myslím, že Rakovník a tam nějaká Samotka nebo Šamotka je a teď přesně si nejsem jistý, jak to přesně je, ale tak to nevadí. No a tady vidíte, že už jsem začal s tím stavěním, tady vidíte, že fakt je to Citron Samotka. No a začal jsem hnedka stavit první barák. První barák, ten jsem totálně přestřelil velikostí a pak jsem docela dlouho přemýšlel, co s ním, prostě co všecko tam dám, jak moc to budu chtít mít velký ten barák a nakonec podle mě se mi ten barák docela povedl. Pak samozřejmě jsem pokračoval k dalším barákem, ten byl trošku problém, vzhledem k tomu, že střecha se mi nedělala úplně jednoduše, nakonec se mi to podle mě taky jako docela povedlo. No a pak jsem teda ještě předělával nějak ty baráky, aby vypadaly podobně, no a pak jsem si musel dát survival, abych co nejrychleji stěžil tady ten kopec, protože tady ten se mi to nechtělo dělat, tak takovýhle kopeček jsem rychle musel lopatkou sundat. Pak jsem teda pokračoval, našel jsem si na internetu nějaký návod, jak stavit pouštní baráky, protože nikdy v životě jsem jako nějaký pouštní baráky nestavil, tak jsem začal, no a nebojte se, nestavil jsem pouštní baráky jenom podle internetu, pak jsem postavil nějaký podle sebe. Tady vidíte, že jsem si pak rozdělal ty obrysy dalších baráků, jak by to mělo vypadat, pak jsem si tam postavil rozhlednu, no a tam ten barák ve tvaru kosočtverce, toho si nevšímejte, jo, to je, protože mě je, že jo, 13, tak musím mít takovýhle humor. No. Pokračoval jsem dál ve stavbě baráku, vidíte, takovej klasický, s docela pěknou střížkou před dveřma, no pak jsem pokračoval samozřejmě dál. Tentokrát ten barák nebyl v tom pouštním stylu, jako takový ty hrádky písečný, ale postavil jsem ho v normálním jakoby tvaru a postavil jsem střechu normálně, v pouštních těch barvách. No, pak tady byl problém s tím kosočtvercovým barákem, protože jsem nevěděl, jak tam udělat střechu, tak nakonec jsem to vyřešil takhle. A pak jsem ještě to trošičku upravoval. Pak jsem pokračoval teda dál zase klasickým barákem, pak jsem to samozřejmě zase, že jo, upravil klasicky, prostě takový hrátky. Smazal jsem tam jeden barák a tenhle ten barák jsem poprvé stavil podle sebe nějakou, jakože nějakým nápadem. A podle mě ten barák je nejhezčí tady v tom městě, můžete ohodnotit sami. Až teda ten barák bude samozřejmě hotový, jo, vidíte, že jako trvá to, ale nebojte se, ten barák bude za pár vteřinek hotovej. Jo, a vidíte, že snažil jsem se, aby všude bylo něco, když je takhle udělaný a všude nakonec bylo docela dost věcí. Dal jsem tam i nějaký tlačítka, no a poslední barák, který si teďka postavíme v tomhle timelapsu, a vlastně poslední barák tady té vesnice, tak to je dvoupatrový barák, je v takový nížině a postavil jsem ho v podobným jakoby slohu jako ten předchozí. Každopádně tohle by byla 20krát zrychlená stavba tady těch baráčků a my se můžeme vrhnout na interiéry. Jo. To by byl ten timelapse a samozřejmě ještě tady něco chybí. Chybí tady cesty, napojení na tady tu rozhlednu a hlavně interiéry, který si teďka můžeme společně udělat. Tak, výborně. Tady vidíte takovou pěknou zastávku Citron Samotka. Jo, viděli jste všechno v replay modu. Teďka můžeme jít dál. Nejprve
Udělám to asi s tlesknutím a to bude tady ten první dům. Jo. Nějak jsem se tady s tím neštval, jako ten dům je fakt moc malej, takže jsem musel něco tam aspoň dát. Ale teď půjdeme na nějaký ty větší domy a bude to zajímavější, tak teďka můžeme jít třeba sem. Tohleto, mimochodem, už jsem říkal, co to mělo být, jakoby, co to mělo znamenat, ten tvar. Ale tady udělat vnitřek bude hodně zajímavý. Ale bude to podle mě, když takhle nahoru dáme barely, sem a sem dáme lanterny, musíme sem dát nějakou podlahu zajímavou, tak ji dáme z nějakého kleje, nechci sem dávat konkrét, protože ten je až moc čistý. Můžeme sem dát třeba light grey, to je asi úplně jedno. Tak, teďkon samozřejmě postel, tu dáme úplně nakonec, jo. No a třeba furnejsku si sem můžeme dát a crafting table a ty když hodíme takhle sem, tak to ničemu vadit nebude. Teďka můžeme jít třeba na tady ten dům, což už je trošičku větší dům. Jo, já se s těma interiérama jako nějak nechci moc zbytečně štvát, protože asi mě znáte, že já moc ty interiéry takhle moc mi nejdou, no. Nebudu se nějak vymlouvat, no. Takže dáme tady to a tady to, tak teďka můžeme jít na podle mě nejhezčí dům, který tady je. Necháme to takhle. To ještě není zase tak špatný, můžeme jít dál. Půjdeme po pořadě, tak třeba tady ten dům. Jo, můžeme se okolo něj oblítnout. Se můžu dát takhle nějaký easter egg. Tak. Ty malý prostory jsou jakože zajímavý, ale je těžký do nich něco stavět. Obzvlášť, když to je prostě celkově jako jenom maličký. Ale nevadí, my se s tím vypořádáme. Takhle si dáme žebřík sem. No a tady nahoře můžeme dát třeba barely. Tak, podíváme se, barel máme tady. Tak sem si můžeme dát krafták. Tak, jdeme dál. Výborně. To by byla další stavba, další interiér. No a zbývá nám tady tenhle ten baráček, na který se docela těším, protože to bude sranda. Nevím, co bych sem měl víc dávat. Přemýšlím teďka nějak narychle, jestli něco nevymyslím, ale nic mě nenapadá, možná jednu truhličku, jako jenom takhle, aby se neřeklo a jo. To by bylo všechno z interiéru. No, takže, prostě jsem se rozhodl, že postavím cesty. Stavil jsem to ručně, žádným borderitem, aby to vypadalo líp. Na ty cesty jsem použil takovou tu hrubou hlínu, quartz dirt, myslím, že se to jmenuje. Pak jsem tam dal klasický sandstone neopracovaný, pak blaňky, jakože březový myslím, a pak pár, ale jenom fakt jako pár březových jako ostrouhaných klad. Vidíte, že jsem se s tím nějak nepáral, dával jsem to tak, jak jsem chtěl, a takhle, když je to jako náhodně, tak je to docela pěkný většinou. No a nemohl jsem to nechat jenom tak s těma cestama, samozřejmě. Když je to vesnička, tady je nějaký prostě náměstíčko, tak jsem se rozhodl, že tam přidám nějaký jakoby povoz, který je tam nastálo, jakože třeba připomínka nějakých starých časů nebo něco takového. Nakonec teda jsem čekal, že se mi to povede líp, ale hej, prostě jsou tam nějaký truhly, jako víte co, že tam něco zůstalo po nějakým třeba starým pánovi a tak dál, no. Mimochodem, teďka tady mám jeden takovej cinematic, tak já vás nechám, abyste se ho užili hezky jenom s hudbou. No, a teď si říkáte určitě, tyjo, jako cesty by docela pěkný, jo, ale nezapomněl jsi na interiéry nějakých budov? Popravdě, na interiér jedné budovy jsem zapomněl, ale na interiér té druhé budovy ne tak stoprocentně, tak. My si nejdřív tady uděláme teda interiér budovy takový tý první nějaký normální, kterou jsem stavil. Sem můžeme dát třeba čestky, no a to bude nějak všecko, třeba ještě sem dáme čestku,
Pak se můžeme dát bookshelf, aka knihovnu a třeba zapálenou pec. Takže takhle, jo. To nevypadá špatně. No a teďkon se jdeme podívat na tohleto. Tohleto je místní skladiště. No, tak pár truhel jsem sem dal. sem dal, to je zajímavý. No a samozřejmě tady to bude trošičku jiná budova než všechny ostatní a sem dáme takhle na podlahu stone bricky. Takže hezky to sem takhle lupneme. No a teďka jenom se rychle podíváme na to, jak jsem stavil osvětlení. Nějak moc jsem to netryhardil, prostě jsem dal ten sprusovej plot, na něj jsem dal lanternu a to jsem takhle... Dalo by se říct, že náhodně dával po tom městě kolem té hlavní cesty, no a... Jo, snad se mi to povedlo, teď tady mám další tři cinematické záběry. Tak mi napište do komentářů, jak se vám líbí ta vesnička a pak se rozloučíme. Tak jo, to je všechno pro tady to video. Doufám, že vesnička se vám líbí a jestli ne, tak napište, co byste zlepšili. Jo, teď to natáčím ještě bez toho osvětlení, ale to snad nevadí. Každopádně, mějte se krásně, skládejte básně a u nějakého dalšího videa se uvidíme zase příště. Tak čau.